Návod, jak pokaždé vyhrát v Clash Royale. Za prvé, upgradenout elity. Za druhé, položit elity. Za třetí, ničit. Čus lidi, vítejte u dalšího videa a dneska tu máme push s elitama. Jak jsem sliboval, v nějaký epizodě Clash Royale budeme pushovat do topky v Česku, jenomže nastal jeden problém. Já už v té topce jsem. A jsem dokonce nějak top 40, myslím. Takže se pokusíme to zvednout na nějakých top 30 a vypušovat z mých momentálních 4562 na 4600, neboli do Challengeru 3. Uvidíme teda, jak daleko se dostaneme. Podíváme se, kolik nám toho teda chybí, jsem momentálně 36. a chybí nám jenom pár trofejí od 30. místa, v podstatě asi dva viny. A abych to teda upřesnil, dal jsem Zap a Barbariany na max mimo kameru. A co dělá Zap na max? Můžete zapnout level 12 Goblin Gang nebo level 7 Goblin Barrel a v podstatě Goblin Gang na 13 nebo Barrel na 8 skoro nikdo nemá, takže to je obrovská výhoda proti lockbaitu s tím zapem na max. A taky mám samozřejmě ty elity na 13, který mají, podíváme se na to, 370 damage jedním hitem, což je nemožně obrovsky OP. Takže dáme tomu pěkný test dneska a uvidíme, jak daleko se teda vypušujem. Otevřem si ještě před začátkem teda Magical Chest a podíváme se, jestli nepadne náhodou legenda. Kdyby jo, tak bych byl moc rád, ale zatím to moc nevypadá. OK, epic první, ale asi dva epikové po sobě nepadají. Oh, padaj, no tak zajímavý, máme legendu z Magical Chest, no tak to je pěkný. Tak jo, uvidíme, co to bude. Doufám v minera lock nebo něco takového, abych měl legendy na trojku a je to miner, no tak to je super. Mám další legendu na trojku a jsem moc rád, že jsem ho dostal. OK. Takže teď se vrhneme teda do nějaký té bitvy a držte mi palce, snad to zvládneme dát na těch 4600. OK, jsme v první bitvě, počkáme si na 10 elixíru a jako vždycky dáme Gianta dozadu a budeme ho následovat asi Executionerem, když nebudeme, když tady máme Tornado na Hoga. Takže ho přitáhneme na hlavní a to měl být konec jeho puše v náš prospěch dokonce, což je superový. A teď bychom potřebovali tornádo, aby jsme tornádem mohli zabít tu mušketu, i když tady ty barbaři budou dělat velký problém a budem asi rádi, když dá Giant jeden hit, i když oponent tam dal lock, takže asi dáme úplný prd. Mušketýrka se bohužel první zaměřila na toho bombra, jinak by umřela, ale i takhle možná dá nám jeden hit, ale to mělo být OK. O, oponent má taky elity na max, to se nedělá, hele. To můžu jenom já. Tak tohle je problém. A já nestihnu dát Gianta před toho Mega Miniona, takže to necháme bejt. A vidíte, co ty elity na max udělali. Bývá nám pouhých 1736 na taverce a přitom dali fakt jenom pár hitů. Tohle si to budu muset ignorovat a dát novej push. A doufejme, že tentokrát to vyjde líp než minulé, i když má ty hnusný barbary, ale zase já mám bumbra na max. Takže uvidíme, co z toho vznikne. Tentokrát mám připravený tornádo, o kterém on možná neví, i když vlastně ví, protože jsem přitáhl Huga s ním předtím, ale OK. Dáme sem to tornádo. Ona se čeká s těma barbarama, ale uvidíme. Tornádo nám bohužel zabilo toho bombra a to nevypadá zase tak dobře. Tady musím zapnout ty Spear Gobliny, ale koukám, že oponent je ve velkém vedení. A určitě má i připravený zap. Tak uvidíme, jestli to dokážeme otočit v tom Double Elixíru. Ten Hog to asi doničí, 66 HP nám zbývá. Tak tohle je problém. Elity na max vs Elity na max. V tom je ten problém. Další problém je, že on má i normální barbary, který jsou super hnusný. A pokud vyplejtoval si lock, což je dobrý, a pokud se
dokážeme nějak přes ně dostat. No, teď to tady vypadá docela dobře, i když to tornádo bylo hnusný. Ale nemá ten lock, i když k němu teďka bude cyklovat. Uvidíme, zda to dokážeme ještě otočit. Tohle bude těsná bitva. Potřeba tam ještě něco přihodit. Pojďte eliti. Zap na Spear Gobliny. Přitáhne asi našeho Gianta na hlavní, ale nebude to stačit podle mě a my mu doděláme tu taverku. Oh. A možná sem dáme bombra a koukněte se na ten damage na hlavní taverce. Wow, a bomber teďka by to mohl dodělat, i když se nezaměřil. Pojď, jeden hit, bombře, aspoň jeden hit. Wow. Druhý hit dokonce. Viděli jste to, jak jsme to obrátili, tak tohle bylo... Wow, tohle bylo úžasný a viděli jste sílu těch elitů. Wow, tak tohle bylo opravdu dobrý. Tak jo, máme tři krámky do krám česty a podíváme se, jak jsme na tom v žebříčku. A jsme 31. Takže jedna bitva nás dělí od toho, co jsem předtím říkal. Náš cíl je dostat se do top 30, což by snad nemělo být problém, pokud záhadně teďka neprohrajou několik bitev v řadě. Tak jo, jsme v druhé bitvě proti týpkovi z Koreji a uvidíme, jak si povedem. Koukám, že má mušketu na max, což by mohl být problém, ale my proti ní máme přece ty elity. Ajajaj. Asi budu muset použít elity na obranu, ale i tak myslím si, že Giant dá nějaký ten damage a ta raketa možná bude hodně dobrá. Jeden elit přežil a možná ho to bude teďka pěkně bolet. Zapneme tady ty miniony, i když je to nezabije. Aspoň to dá damage, zároveň to dá damage taverce a zpomalilo to ten jeho defense a dali jsme mu přes 1000 damage, což je pěkný. To je hodně slušný na první push. Jeho giant nám dal asi jenom jeden hit a já si myslím, že možná půjdeme proti double minion decku. To znamená, že tam má hordu. Aha, tak nemá. Myslel jsem, že tam má hordu i normální miniony. Ale nemá, OK, má tam bowlera. To znamená, že nemůžu použít elity na straně, kde má bowlera, jinak by mě to hodně bolelo. A teď tady to musí vyjít hlavně. Ten executioner musí zabít tu mušketu. Ou, tohle bylo těsný. A jeho giant nám dá nějaký ten damage. Zabil možná zbytečný. Tak, zabijeme jeho bowlera, dal nám sice nějaký damage. Náš executioner možná dá jeden hit, možná dva na jeho taverce, pokud to nebude bránit. A jsme na tom docela podobně. Bránil to, ale tak nevadí, vyplejtval si tři elixíry. Což je pro nás taky výhoda. A myslím si, že jsme ve velký elixírový výhodě a navíc teďka bude rychlej elixír. Ale my nemůžeme použít ty elity, protože tam má ta bowlera. Takže ho s nima zkusíme překvapit. Že to myslím dobrý. Aspoň Mega Minion bude žít. A teďka musíme přitáhnout tu mušketu. Sem. Pěkný. Dáme sem rovnou dalšího Gianta. Ten zap jsem myslel. Ajajaj. Tak jo, tohle nebylo zrovna extra dobrý. A myslím si, že začneme zase úplně odznova. A musíme si dát bacha na toho jeho Gianta. Raketa, s tím jsem měl počítat, on je tady pořád raketuje. Otázka je, má teďka toho bowlera, to uvidíme. Máme zap. Nemá bowlera, ale asi k němu brzo prosajkuje. Zap, všechno. Dobrý, elite stále žije. A dává nějaký ten damage, dal dva hity, což by mohlo stačit na vítězství. A uvidíme, mělo by to být. Takže zničili jsme mu taverku a podařilo se to docela dobře. Líp než jsem čekal, myslel jsem, že nás uraketuje. Dvě rakety od toho, aby vyhrál. OK, padla nám gold chest a můžeme si otevřít crown chestku. Takže tu si otevřeme. Gemmy, mortar, skeleton barrel, flying machine a skeletoně. Nic moc extra, ale OK. A jsme teda v Challengeru trojce, což je úžasný a zároveň bychom se měli posunout. Uvidíme 4622, uvidíme, jak to bude stačit a jsme na 25. místě, no tak to je docela pěkný. A podíváme se, kolik by nám chybělo na 20. místo. Koukám, že od 20. místa nám chybí jenom jedna bitva.
Takže o to se určitě pokusíme, nechci teďka s tebou bojovat o Verus.cd a pustíme se do třetí bitvy a pokud to vyjde, tak se dostaneme do nějakých těch top 20, což by bylo pěkný. Takže začneme Executionerem dozadu. Bohužel teďka nemáme Gianta v rotaci, i když koukám, že ho tady vidím, takže pěkný. A náš protihráč začíná agresivně golemem. Nejlepší by bylo hodit elity na druhou stranu, jenomže já je bohužel nemám rotaci, takže mi nezbývá nic jiného dělat, než pokusit se ho nějak skantrovat takhle tady tím mým pushem. Ou. Tady by to chtělo záp, jenomže já nemám elixír. Bohužel jsem to nestihl včas. A myslím si, že tady ten push bude hodně bolet. Dobrý, Inferno Drag se nezaměřil naštěstí na našeho bombra. A je. Toto bude problém. Zapneme to a musíme se zbavit hlavně toho Inferno Draka. Ale tohle nám možná i zničí naší první taverku. Tohle bylo špatný. Měli jsme hlavně špatnou starting hand a nevyšlo to tak, jak jsem chtěl. Nevadí, teďka už jsme na tom docela dobře, i když myslím si, že bude mít elixír kolektor a já bohužel tady v tom deku nemám žádný spell s přímým damagem, který bych mohl obrat, a tak musím prostě myslet něco jiného. Takže dáme Gianta dozadu, Executionera a uvidíme, co bude dělat náš oponent. Problém je ten Inferno Drag. Musíme se nějak zbavit toho golema. OK. Dobrý. Tak ten golem moc nevyšel a teď máme zap na toho Inferno Draka. A to taky použijem, aby Giant dal nějaký 2-3 hity, uvidíme. Třetí bohužel nestih, takže to nebylo zas tak dobrý. A teď hlavně toho Mega Miniona musíme položit na toho Inferno Draka. A pěkný. Tak jo. Nějak se mu podařilo to dodělat. Ne, běž pryč. Inferno Draku. Dobrý. Ale tohle nevypadá na výhru, dámy a pánové. Udělal jsem moc chyb a hlavně on má dost dobrý country na mě. OK. Uvidíme, jak to ještě otočíme. Třeba se nám to nějak záhadně povede. Ne, bomber neměl zemřít. Ajajaj. Dobrý, tady máme asi jedinou šanci udělat něco šíleného, což taky asi udělám. Tak pojď to normálně pravo na golema. Tady to zapnem. Dobrý. Execution tornado, uvidíme. Co to udělá, eliti, pojďte, udělejte něco. Nějak to dodělejte. Dobrý, ještě jsme to nějak otočili. Ale golem nám dává vpravo dost velký damage. Ubral nám půlku taverky, ale pořád lepší, že jsme se nějak zachránili, než nijak. OK, dáme sem, asi víc tam přijazat nebudu, to si myslím, že bylo nejlepší. Zap, OK, dáme si nějaký menší damage, když on má ten lightning hnusnej, ten bude asi bolet, ale dobrý, nestih nám zabít, nezabije nám toto executionera, i když teďka jeho si ho šípy a tohle bude problém. Skaton arma, rychle něco udělej, budeme tady muset asi použít i zap. Ale tohle bude konec. Bohužel, málem jsme to zase otočili, ale tentokrát to nevyšlo. Takže, bohužel prohra. A zase jsme v Challengeru 2. Nevadí, zkusíme to ještě jednou otočit a dostat se zpátky do top 25, do top 30. A jdem do čtvrtý a asi poslední bitvy, tak v tom videu. A uvidíme, jak se nám to vydaří. Tak jo. Ice Spirit, to znamená, že by mohl hrát nějaký Hog Cycle. Uvidíme. Asi neměl Hoga v rotaci. Ale ten nám, freeznul nám toho bombra. Což je špatný. Tak jo, Mortar se by se měl zaměřit na toho Gianta, přesně tak. Naše Skarma by mohla zabít jeho Mortar, ale tak se bohužel nestalo. Nevadí, použijem tady zap. Ne, neříkej mi, že jsem mysnul. Ne, toto bylo špatný, kdybych nemyslel, tak jsem mohl dát o hodně větší damage. Bomber by ho měl zabít, toho Mortara. A zároveň dá damage a taverce. Není to zase tak špatný, ale mohl jsem to zahrát líp, zvlášť ten zap na ty bety. To byla zbytečná chyba. Tak jo.
Začneme asi, až se nám dobije elixír, executionerem zase dozadu, ale musíme si dát pozor na ten mortar. Přesně o tom mluvím. Pojď, Giante. Nestihl jsem to, že ne? Ne. Bohužel. Tak, co budeme teďka dělat? Otázka. Zkusíme tady možná splitnout skeleton armu. To znamená, že ji buď bude muset lognout, nebo nebude dělat nic. Dobrý, takže to lognul, ale máme pořád skeletony na téhle straně. Přitáhneme s executionerem jeho archerky. Giant sice nedal žádný damage, ale uvidíme, co teď udělá náš executioner, aspoň jeden hit. OK. Tak jo, je sice ve vedení, ale já myslím, že máme ještě pořád šanci. Pořád ještě máme šanci to nějak zvládnout. OK, nesmím dělat žádnou chybu. Tak jo. Eliti, netka zničit. Pryč s tím mortarem. No a Betty ty když tak můžu zapnout. A on tam hází Knighta. A já nestihnu před toho Mega Miniona asi nic hodit. A myslím si, že tady ten push bude všechno nebo nic. Takže dáme sem bombra. Ten měl zabít ty archerky i toho Knighta. Doufejme. A dává defenzivní mortar, je mi to jasný, on vlastně má tu raketu. Má skoro každý tady ten deck. Potřebujem rychlou záchranu. Bomber dal jeden hit na ten mortar, což možná bude osudový. Eliti. Potřebujeme, aby eliti proběhly. A uvidíme, pojďte. To nevypadá dobře. Jsme tornádo na ty archerky, jsme je zabili všechny najednou, ale on má tu raketu a 20 sekund dokonce. Já asi nestihnu protočit všechny karty a zničit ho. Můžem to zkusit, ale myslím si, že všichni víme, jak to dopadne. Dám sem zap na ty bety. Tentokrát jsem výjimečně, já jsem říct nemysnul, ale stejně jsem jednoho mysnul. Já to nechápu, jak je to možný, ale tohle je good game. No, dobře, nevyšlo to tak, jak jsem úplně plánoval, ale do Challengeru 3 jsme se dostali. Dostali jsme se i do TOP 30, dokonce do TOP 25, byl jsem 25, takže TOP 25. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, hoďte dolů like, můžete dát taky odběr. V popisku videa budete mít taky odkaz na stránku, kde můžete hlasovat, na jakou kartu mám natočit, používat a counterovat. Taky mi posílejte něco na můj e-mail smookyyoutube@gmail.com a já myslím si, že tohle bude konec videa a uvidíme se někdy příště. Takže zatím, čus!